drazí bohníci, v závěru každé půti tradičně žehnáme upomínky z pouti. Já bych tak rád udělal i v této chvíli a prosím Pán, aby požehnal vám všem, aby požehnal to, co si odnášíte jako znamení víry z tohoto místa, aby vás provázel svým požehnáním při budování kultury vycházející z Evangelia všude, kam přijdete. Modleme se. Bože, ty jsi původce a zdroj všem požehnání. Ty se raduješ, když se upevně a roste zbožnost tvého lidu. Vylej své požehnání na tyto křížky, medailky, přívěsky, památky a stůj při těch, kdo je budou s vírou užívat a dej, ať jim to prospívá k prohloubení jejich víry a zbožnosti skrze Krista, našeho Pána. Amen.